Takže čau, zdravím všechny u nového Dediku. No a jsem tady společně se stvořitelem této farmy, této mapy, komponentem, ahoj. Čau borci, čau tady. Tady už tady jezdí kolečka. Napište do chatu, jak to je se zvukem, zdravím Skyčeka, zdravím Gamecrocse. Tak, jsem se vypl zvuku chatu, nevadí. Takže zdravím Skyčeka, zdravím Gamecrocse. No a počkej, jestli je dobře slyšet Martin, jestli jsem dobře slyšet já, a můžeme se na to vrhnout. Takže pište do chatu, ať můžeme začít. A každopádně zatím nám tady můžeš říct, jak dlouho ti trvalo postavit mapu. Jo, tak já už se cítím jako Herman Tilke. Takový borec, který staví závodní okruhy, tak já stavím mapu. Ne, si jel sradu. Trvalo mi to jenom 2 dny. A než jsem si myslel, že to bude na škodu, že to je málo času, ale ono ve výsledku to bude mít. Zapadá to do toho příběhu, co tady chceme s Tilkem vám povědět. Takže trvalo to 2 dny. Takže až napíšete, jestli je všechno se zvukem OK, tak se... Protože seš potichu. A zdravím Pavla, hodně zdaru na nové mapě, díky. Aha, nemůžeš mě zesílit? No ty se můžeš zesílit, jdi na nastavení, tvýho nastavení. A dej hlasitost nahrávání hlasu na 150%. Jo, teď jsem dal na 150%, teda. Budu se snažit mluvit trošku, teda tam. Dobré, tak jdem na to. Tak napište ještě, jak to je, že teďka, sorry, ještě napište, jak to je, že teďka. Zkus něco říct. Aha, 1, 2, 3, zkouška, takhle budu mluvit, tak doufám, že to je OK. Já teďka to proběhlo na streamu. Jinak už bych musel křičet. Už to úplně vidím. Tak tady vpravo máme vyoblinku. Takhle to vyzvat. Je, už je to lepší. Tak super, Mikulaxi. Tak jo, já předávám ti slovo. Aha. A můžeš začít. Tak jdu na to. Tak já jsem teda od toho víka dostal za úkol vytvořit nějakou mapu na Dedik, který teda to vík teď má na půl roku. Takže jsme zvolili mapu Calm Lands. Je to něco takového jako No Man's Land. Pojali jsme to tak, že je to opuštěná farma, kterou my zmodernizujeme. Takže tady je věc na naší farmu. Vpravo máme maringotku, kterou jsme si sem přistavili jako naši pracovní unimobuňku. Tam budeme posouvat čas. A když se vrhneme na tu farmu, tak tady máme moderní bioplinku, kterou jsme si tady nechali vybudovat nově. Nějaký zdroj přímo do začátku. Máme tady už techniku, kterou jsme si přivezli s sebou. Mám tady je servisní zóna s parkovištěm na traktory a pak tady zóna na parkování techniky. Je to celé takové zakouslé do terénu, takže... Jak ještě podotknu, že já jsem mapu taky ještě neviděl, takže je to i pro mě takhle nový. Prosím nápovědu pryč, jasně, už je pryč, díky za připomenutí. Tak jo, sorry, můžeš pokračovat. Jo, takže je to tady takový ještě nezařízený, nezabydlený, takový šedý, ale to se bude postupem času měnit. Vlastně jeden z úkolů nebo z cílů tady bude trošku modernizovat tu farmu a zutulňovat ji, takže tady tou rampou se dostaneme na druhou úroveň té farmy, což je úroveň, kde se budou skladovat různé plodiny a komodity, takže tady máme obrovské silo na obiloviny, máme tady silo na hnojiva, tekutá a granulovaná, máme tady sila na osiva. A tady je jeden z výjezdů z naší farmy, z té druhé úrovně se zase dostaneme na tu silnici, která vede k naší farmě. Máme tady parkovišť nebo přístřešek na velké stroje, plus velkou silážní jámu, přístřešek na techniku na co se týče sena a slámy, plus tady máme skladiště na balíky a kořenové plodinu. Produkty, jako je
plodiny, jako je kukuřice, řepa a brambory. A kdy to tam budeme sypat, to se sype z druhé strany, ne? To budeme muset nějak obět. Jo, tam se dá zajet, ale klidně to ještě poupravíme. Jo, co to fakt dělám, jako ne narychlo, ale není to úplně dokonalý, takže určitě budeme sutulněvat. Tak, když vyjedeme tady na silnici, která vede pak do města, tak tady tím tajtou polňačkou se dostaneme k živočišné a rostlinné výrobě. Jo, tady vlevo už vidíte naznačený pole, který jsme si koupili pozemky, tak tam už máme na obrysy polí, který jsme si koupili a který musíme teda zkultivovat. Já jsem tady zapomněl odbočit. Tady poznávací bod je ta budka, jsem tady dal, aby člověk neprojel tu odbočku, kterou jsme právě projeli. Tady doleva funguje. jsou skleníky, wow. Který pak až řekneme, co je tady hlavním cílem té mapy, tak se dozvíte, proč jsme zvolili skleníky. Takže tady máme skleníky plus skladiště na palety. Takže tady budeme skladovat produkty ze skleníků. Tak, tady když se dostaneme, tak tady máme dva kurníky a velký kravín. Jo, takže budeme chovat slepice a kravičky na mléko. Slepice samozřejmě na vajíčka, ne na mléko. A tady máme výrobnu na témérko. Jo, tak. Takže to je naše farma, živočišná rostlina. Tady máme nějakou Tatru. Tam je Trambus. Tak, a co je cílem tady té hry, tady toho dediku, tak je vlastně, když to vík ukáže, jak se jmenuje jeho farma. Jasně. Menu. Tak z toho už vám to bude jasné. Já, tak to je sama my save game, takže tady to asi není, ale... Když půjdeš na farm, jako na farmy. Jo, na farmy, sorry. Jo, sorry. Už tam jsem, no. Jo, tak farma se jmenuje Tovíkovy sladkosti SRO. To je a vlastně cílem bude tady vyrábět donaty, cookies a čokoládu. A cookies jsou sušenky pro ty, co nevědí. Sušenky, čokoládu a donaty. A teď se přesuneme do průmyslové zóny. A abychom tady to mohli vyrábět, ještě se nepřesuneme do průmyslové zóny, ještě na jednu takovou vedlejší farmu, kterou tady máme, která zapadá do té produkce. Já trošku zpomal, jsem vyjel pozdějiš. Vyrábět ty produkty. Takže my potřebujeme pěstovat, nebo na tu výrobu potřebujeme mléko, vajíčka, mouku, potřebujeme hrozinky, takže teď jdeme na farmu, která se bude zabývat vinohradem, vinicemi, vínem. A budeme potřebovat jahody. Vlastně tam ty cookies můžou být i jahodové, takže jahody a samozřejmě potřebujeme cukr, potřebujeme mléko a čokoládu na výrobu všech těch věcí. Tady se projede. Tady se projede tamhle k té naší postranní farmě, nevím, jestli mě tolik stíhá, jo už je. Jo. Takže tamhle na levou už je ta menší farmička, která právě se bude zabývat vínem. To je moc pěkná mapa, to ještě si takhle vylepšil. Tady přejedeme přes nějakou bystřinu. Tady to políčko napravo, tak tam vlastně vzniknou ty vinice. Akorát teď je srpen a oni teď nejdou sázet, takže nemáme zasazení, ale tady budou vinice. A tady je takový plácek, na kterým budeme mít teda, a už máme techniku na vinice. Mm-hmm. Jo, takže sklízeč, harvestor, nějaké malé traktory, servisní zóna, aby jsme s tím nemuseli přejíždět. A silo na hnojivo. OK. A teď se teda přesuneme do té průmyslové zóny, kde se všechny ty komodity budou zpracovávat na produkty. Po cestě se tě zeptám, kdy se dají vinice stavět?
Myslím si, že v březnu nebo něco takového. Okay, takže okay. Jsme to propásli, ale to nevadí, myslím, že tady teď bude dost práce s tím. Počkejte, jo, tady se nedostaneme. Tady jenom špatně, musíme tamhle po té polovňačce. A tamhle nahoře jsem taky viděl nějaký ještě. To byla ta původní farma v té zatáčce, nebo? Ne, to je město. Tam jsou prodejní body. Je tam to jsi taky postavil ty? Obchod. Ne, no, to tam bylo v základu mapy. Strom je prcka. Možná trošku počkej, já jsem tam nabořil do stromu. Nevím, jestli se to bude Tovíkovi líbit, ale tu průmyslovou zónu jsem dal pěkně daleko. Vlastně až na druhou stranu mapy. Aby jsme si trošku jako zapřeváželi. Aha, takže budou expedice, jo? Dali jsme si tam traky, takže by to mělo být docela pohodlný ten převoz. Jo, po té polňačce se s tím trakem pojede nádherně. Jo. Já si srandu. Je to jako teda menší než... Hezky jsi to tady užíval, je to moc pěkný, ty farmy a všechno. Jsi fakt borec, ty jo. No, to doufám, že teprve bude pěkný, až se tomu začneme věnovat. A... Normálně, kdybys mi neřekl, jestli to postavil ty, tak to nepoznám. A jo, ty to máš tak něco tam toho. Si budu myslet, že to je ze hry, ty jo. Protože to vypadá velmi pěkně a hezky to tam i zapadá. Jo, je to takový... Snažil jsem se držet to, že tady na té mapě je hodně smrků. Tak jsem obestavil i ty farmy těma smrkama. Aha, takže nějaký smrky jsou i jako postavený, jo? Jo, to okolo té farmy, tak to sám jsem vysázal. Aha. I tady okolo té zóny průmyslový, aby to tak nějak jako nebylo úplně jako jenom... plácnutá výrobna někam doprostřed pole. Skyminkrák spíše moc pěkné a pořádně velká mapa. A Skyček píše, je, nevím kde je, ne, to nepíše. Martin to spojil i se SnowRunner, aby si zajezdil s trakem přes mapu. Přesně tak. Hezká mapa a moc pěkně vytvořené farmy, píše Pavel, takže souhlasím. Hezký večer, parádně udělaný. Ahoj Ludmilko, ahoj, ahoj. A tady už je průmyslová zóna, za těma stromama, obehnaná plotem. Teda nevypadá to jak mapy, které, jako třeba například to, co hraje Petr, nebo Lidhostice, nebo něco takového. Protože nástroje na tvorbu přímo jako v tom farmingu nejsou úplně jako... Jasně. Je to takový... Jen přečím ještě Pavla, vozit teda budete do Dálav, no, asi do Dály. No, to je ono. Takže tady máme továrnu, to je myslím zrovna na cookiese, na sušenky. Pak tady máme továrnu na donaty. Jo, zase postupem času budeme modernizovat, sutulňovat. Tady máme mlýn na mouku, tady je zpracování hroznů. Tyjo, moc se mi líbí, jak to máš takhle hezky propletený všechno. Tady je čokoládovna. To moc pěkný. A tady je mlékárna na výrobky z mléka. A ještě myslím, někde je cukrovar, ale teď nevím, který z nich to je. Jeden z nich je ještě asi, dokáže zpracovávat i řepu na cukr. Okay. No, takže tady sem to budeme vozit a vlastně uděláme takovou revitalizaci již nevyužívaných farem a průmyslových zón. No. Tak uvidíme, kam se dostaneme. Počkej chvilku. Jenom to něco musím udělat a pojedu za tebou. Dobrý, tak. A tady, když to zopakuju, tak potřebujeme pěstovat obiloviny pro mouku, řepu pro cukr, víno pro hrozinky, potřebujeme obstarávat krmivo pro krávy a
slepice a slepice nám budou snášet vajíčka, krávy budou dávat mléko a ze všech těch surovin pak dokážeme vytvářet teda ty tři produkty, sušenky, donaty a čokolády. Takže to máš i takhle hezky rozvržený, takže to je paráda, že jste tohle naplánoval. A tímto přebírá velení Tovík, jehož je tady ten dedik a teda jeho mapa. Takže od teďka tady má rozhodovací právo. Jo, tak jo, takže jsme tady na té mapě úplně poprvé, takže sotva mi kudy se jedná na farmu. Ale budeme naslouchat komprandého a teda všichni, kdo se budete chtít dneska připojit, teda můžou pouze dva, protože mapa je omezená na 4 sloty. Takže napište do chatu, kdo byste chtěl hrát. Samozřejmě před nás mají stálí farmáři a budeme vytvářet pole, který tady máme načrtlý, bych řekl. Máme tady obrysy polí a budeme je podrývákama modovanýma, nebojte, nebudeme to dělat pluhama, je budeme tvořit. Jenom ještě jsou 9metrový nebo 6metrový? 9. OK, paráda, takže. Takže tím líp, takže napište do chatu, kdo byste se chtěl připojit. A Pavel píše super průmyslová zóna. Mně se teda taky velice líbí, líbí se mi, jak to tam je všechno hezky propletený. A celkově moc, moc hezká, Martine, a fakt se ti to povedlo. Takže to. No, doufám, že bude ještě hezčí, až se tady bude hrát. Tyjo, to nevím, jestli dá ještě. Jo, ještě to sutulníme, dáme tady nějaké hezky ty cesty, uděláme a tak. OK. Jo, a ještě jsem zmínil teda, že tady je na fast tracku, tady je naložený, tady jsou naložený vysokozdrahy, který se potom zavíjí do průmyslový zóny. Do průmyslový zóny, jo? Abychom to tam mohli vykládat, ty produkty, nebo nakládat. Tak to tam na konci streamu můžeme zavíst. Mm-hmm. Tak, podrývák. Jdeme podrývat. Jo, to jsem někde tady. Já už se to ani moc nepamatuju. Jo, tady jsem. Jo. Jsem tady nabural do nádrže s benzínem. Tak snad to neblafne. Já koukám furt do chatu a jen bourám do všeho, ty jo. Jsou tam dva? Jo, jsou tam tři dokonce. Když tak ten jeden pronajmeme, protože nevím, jestli tady budeme vždycky čtyři. Tak nevím, do chatu se zatím nikdo nehlásí, že by se chtěl připojit. Tak, já si vezmu zelený, protože jsem John Deere přeci, takže to musím. Jo, jinak zmínil jsi, že to je dedik, že to není jakoby... Jo, je to dedik, no. Tak. Jako já myslím, že jsi to zmiňoval na začátku, že si přece dedik vlastně nám předplatil na půl roku. To je v názvu, takže je to dedik, ale stále přístup mají pouze věrní farmáři, kteří tady, teda ne tady, ale u Gaming Relax se třeba s námi dlouhodobě hrají, takže se sem můžou v průběhu napojovat kdykoliv, a já jsem zabloudil, jo, dobrý, kdykoliv se můžou napojovat a můžou tady pracovat na Discord do vlákna, který je pro stálí farmáře, to tam vidíte, jenom ty stálí. A budu dávat všechny informace, co zrovna je na práci. Ale myslím, že docela dlouho tam bude dělání polí. Nepočkáš na mě, ať to děláme spolu? Ať jsme oba na streamu. Jak skládání?
Jo, já to musím takhle udělat. Určitě si s vámi rád na deku zahraji, můžu klidně zítra, takže pokud chcete někdo hrát, tak počkám. Takže dneska ne, jo, Gaming Relaxy. Jestli jsem to správně pochopil. A zítra tady asi nebudu, protože... No možná budu, no, nevím. Uvidím, jak to budu mít za školu, protože zítra mám dlouhou. Tak, počkej, já musím... Jo, dobrý, už to jede. Už nám to jede. Takže Pavle, ty se třeba nechceš připojit, nebo Skychecku. Jo, není to žádná placená mody, nemáme tady žádný placený mody. A takže se může připojit úplně kdokoliv, kdo byste chtěl. A zdravím do nové na do chatu, ahoj. Jo no, udělali jsme to skoro jako vanilu. Že je tady jenom asi 5 nebo 6 modů. Co se divím, ty, že jsi nenapsal o víc modů. Jsem čekal, že... Jednak je to crossplayový a jednak je tam fakt minimum modů. Ne? Já jsem je neměl stáhlý před začátkem streamu, tak jsem si říkal, je, ty jo, musím stahovat, ale stalo se to asi za pět, za minutu. Takže... Takže dobrý. Jenom něco dodělám a za chvíli bych se přidal. OK, Skáčeku, já napíšu ještě údaje. Teda... chatu... Nebo já budu... Já to pak řeknu, až někdo napíše. Jo, podívám se na název a heslo a za chvilku přijdu. Jo, Pavle, takže já vám řeknu teďka název a heslo teda, protože jsem ještě do Discordu nenapsal. A teda název je... To vík v Dedek, no tak něco, no, to vík Dedek, ne, napište to vík. A ono by vám to mělo najít a heslo by mělo být statek. Jo, který se dá po streamu změní, aby se sem nemohl napojit někdo cizí. A mě pozor, ať nepřetáhneš, jo, jako ve školce, víš to, když to jo. A já jsem většinou přetahoval. Takže to nejsi si vybral dobrýho pomocníka na tuhle práci. Proč jsme zvolili, nebo proč to bych zvolil takovouhle mapu, protože jsme jako oba protože dva hledali. Protože jsi zvolil Martin. Protože jsme oba dva hledali, jako to bych si chtěl založit Dedek, tak jsme hledali mapu. Našli jsme jednu italskou, ale vlastně... Byla úplně blbá, protože tam ty pole byly zasazený do země a bylo to takový jo, celý. Přesně. Celý to bylo takový divný. Takže mě napadlo vrátit se úplně ke kořenům vlastně. Teda ne, že bychom Petr vylezli do zelí, ale je to něco na způsob No Man's Landu, akorát, že to není země nikoho, ale je to dost podobné. Ale je to země naše! A zase jsme tady obnovili nějakou tu výrobu. Nebo tu zpracování té vinné revy, tak na to jsem zvědavý. Sama o sobě ta reva asi nevydělává, jako, že je nevýhodná, co se týče investovaných prostředků do techniky a té vinice, ale tím, že my to budeme využívat jako jednu z komodit na výrobu těch sušenek a myslím, že se tam dá i mysli možná vyrábět, tak vlastně toho nebudeme potřebovat tolik a ono ve výsledku se to doufám zaplatí. Jo, já se podívám ještě na ty výrobny. Takže míchací stroj, to je merko, zpracování hroznu, jasně, hrozinky a hroznový čus. Mlékárna známá, no počkej, čokoláda, dělá se v mlékárně čokoláda vždycky. Jo, dělá. No to je moc. Ale já, jako to. Jo, Cookie Factory, takže tady máme. Sugar cookies, to je prostě cukrový sušenky, prostě sušenky nějaký. Pak tady máme čokoládový, čokoládový. Pak tady máme oatmeal raisin, nevím. A pak jahodovo cheesecakeový sušenky. Pak tady máme dokonce i pack. Různých variant, takže nevím, jestli to potom budeme dávat do toho packu. Tam se dají vlastně všechny ty cookiesky
25krát. A to tak je záleží, vlastně taková jestli budeme... balíčka, když to řeknu. Záleží, jestli To je taková budeme balíčka. vyrábět všechny. Potom donaty, obiliny a tady nějaký věci. Tak skleníky. Tak, no máte dvě místa, tak jestli chce Ahoj, někdo... ahoj. Jo, ahoj, ahoj, Čau. zdravím tě tady. Čau, Skyčeku. Čau, Pavle. Čau, čau. Tak můžete, jinak se klidně přidám. Dobře, gamingu, tak bohužel to už máme plno. Nevadí, ale říkal si, že když tak klidně pustíš, tak jo. Divný jako i Můžu ta... se pan ještě tak vystřídat s Petrem klidně, v pohodě, až bude moc. OK, tak to pak když tak řekni a on tak pak odepíše. Teda já jenom bych chtěl přečíst chat, jo? Divný jako i... Divný jako Italové, taky jim není rozumět. No, čokoláda vždycky u umpalumpů, přesně tak, ve Vilivolke. Ano, aby si mohl udělat mléčnou čokoládu, tak do hmoty z kakaových bobů přidáš sušené mléko. OK? Aha. Tak, co jste chtěli říct? Já jsem měl jeden kodrývák teda. Pro Nimbusy? Máme 4. Jo, jo, ok, paráda. Takže všichni na pole 30. A tak to asi odkud si mám vzít? Traktor... Spadne na 27. Na 27. Tam jak je? Měl by tam být 4, ne? Já si, no, já si tam portnu zatím. Podívej se. Zapadla mi. Jo. Traktory jsou na dolní, na dolním poschodí. Nebo na dolní poschodí. Úrovni. Děkuji za 7 lajků a doufám, že se vám tady ta mapa líbí stejně jako mě, protože Martin předvedl na skutečnou práci. Tak, počkáme tady na všechny 4, dva, tři, já jsem čtvrtý. Vybrat jeden z traktorů. Je tady Klas a JCBčko. A ten podrývák je tam v těch přístřečkách jako. Jo, Sky, vezmeš si tady ten a v obchodě je ten podrývák, to si musíš zajet. Najdeš to? Asi jo. Tak v obchodě nebo v přístřežkách? Ty ho máš v přístřežku, Skyovi jsem pronajmul. A Sky neslyš. Obchod je, když dáš mapu, tak... tak je mezi polem 40 a 30, 44 a 30, takový ty... ...ječky s těma výrobnama nahoře. Já určitě vidím. Jsou dva dny na měsíc, je to schválně? To jsem dal schválně, no. Když by to jako bylo hodně, tak můžeme přeskočit víc ten den vždycky. OK. Ale aby se to stíhalo, protože tady bude docela dost práce, víš. Dobře, dobře. Martě, počkej na všechny, ještě na jezdi. Pojedeme všichni. Já musím si přiznat, že jsem ještě neměl nikdy skleníky. No já jsem je taky měl jenom párkrát. A Mikeš, ahoj, tady každý má dedik a víš, co já si jdu udělat, taky dedik, ale u Mikeše. OK, dobře. Jo, mám dedik, no. Takže tě tady zdravím. Já ještě musím dát... To víku dáš Skyovi a to? Dal jsem. Jo, manažery. Zapněte si povolit pole, jo? Jako u toho. Že povolit větvařním polí, tam je u toho podrýváku. Na vinici doporučuji před stavbou vinic pořádně uhladit přes výstavbu. Na karpatském venkově to bylo někdy o nervy, píše Gaming Relax, takže zkušený farmár. Aha. Tak to možná není úplně nejšťastnější, protože ta mapa je docela reliefní.
Možná to tam ještě upravím, ne? Okej, okej. Tak jako... že jo, to... Na administrátora ISLO máš, takže to můžeš kdykoliv udělat, ale když to teda budeš dělat, tak si zapiš asi kolik máš peněz, kolik máme peněz, aby nám to nesežralo úprava krajiny. To tam hodím jako to obokem, ne? Jsem zvědavý, kdo se připojí, to nevím, Mikeši. To nevím. Tak už tady přijíždí Skyček s jeho červeným podrývákem, který si určitě dobrovolně vybral, že jo, Martina? Já jsem ho dal červený, aby... Jako ale měl stejný rávky. Nebo jako co? Je takhle. Jakože to je co? Že je pronátej. Jo, aha. Že je pronátej, víš? Jo, jo. Já myslím, že podle rávku. No, ale my už jsme tady jako brigádnice, já už jsem svoji úlohu splnil. Ne, hele, u mě na farmě jsou všichni na stejný úrovni. U mě na farmě žádný brigádníci nejsou. A ani nebudou. U mě jsou všichni farmáři. Tady v té zatáčce to trošku otevřu. Budeš streamovat kdy, když to máš plán z toho svého projektu? No, tak uvidíme, až tam bude něco, já teďka musím nějak vymyslet, jak udělat to video s tím úvodem do té farmy, protože nahrávat se zvukem na PlayStationu, to je o ničem, takže to budu muset jako natočit a pak nějak namluvit nebo otitulkovat. Aha. Tak když budu pouštět stream, tak už bych chtěl, aby to bylo potom při straně té farmy. Ale čekají mě tam teď nějaké výstavy sklizně, takže na ty bych ten stream na tom Twitchi asi pustil. To bude single, jo? Tak jako... Single asi jako ano, ale kdyby se chtěl někdo připojit, tak... bych to musel nějak vymyslet, teda, no asi by musel dělat nějakou další činnost, která je... Jakože nebudu mít peníze na pronájem, ale budu. Jo, a když budu mít peníze na pronájem těch strojů jako po jednom, ne po více. Takže u sklízní se uživí dva, že jeden sklíz jeden odváží, tak tam by to problém nebyl. A kultivace asi taky ví se, asi by se taky dalo, takže když se připojí jeden člověk třeba nebo dva, tak... To je úplně mi to teďka... Vím, mi to teďka připomíná, že jsme na No Man's Landu dělali to pole na tu kukuřice, nebo co tam bylo u toho obchodu. Úplně si to vybavuju. trocha adrenalinu na krtincích, jo, s těma vinicema. jo, prcku. Stačí uhladit ten povrch, tuším, že se to jmenuje změkčení, píše Gaming Relax, takže nemusíš. A upravovat terén, ale jenom změkčit. Asi začíná farmářská sezóna, protože teď se rozjelo dost projektů. Hele, ale nezměkčit to moc, aby jsme tam nezapadávali potom, jo? Tím měkosti. Neboj. No já už se těším na léto, tyjo, na prázdniny, to bude pařba. No, ale už to je za rohem, jako nezdá se to, ale už to je jenom pár měsíců. Nestraš. Jak nestraš? Nám pracujícím, já potřebuji co nejvíce času na projekty, takže... Je takhle. No. Ale co je teďka, duben začíná, že jo? Květen, červen. A červen, což jsou prázdniny, bylo... že jo? Teď to bylo zajímavý, že jo, že vyšel Velikonoce na apríl. Jo, já jsem si taky říkal, že jako dneska je apríl, že jsou i Velikonoce, já tak jsem si jako myslel, že apríl je třeba až další měsíc. Ale ono to bylo fakt na stejný den, no. To 9 lajků, 9 lidí vás tady je, díky moc, že jste dorazili. Se podívat.
Sva, jestli na to Martin odjet. Tak to bylo těsný. Počkáme na ostatní, ne? Teďka zase. Už za chvilku přijdu. Možná ještě popojď, vůbec... protože oni... oni já vůbec nevím, jak to bude Sky stíhat, jo. Ten už má teď dva dediky, jo. Jak dva dediky? Jakože hraju Gaming Relax, ale má vlastní dediky. No, u Petra teď ještě si ho zaháčkoval tady. A Zvíko je zaháčkoval. Ale taky vám to blbne, že jak kdyby se to ta orba zobrazuje až po chvíli. Jo, někdy jo. Jo. No. A tak to nevadí. To já si tím, jako, že to zpracovává ta mapa. Prostě, no, že to předěláváme, víš, tu louku na pole, tak to možná i tím. A že to musí dělat 4x nebo 3x. Udělal si docela velký pole, jo, Martina. Jsou tady tři velký a pak ty ostatní jsou také menší. Ne? Jako tohle je menší. Tak, ne, toto jedno, myslím, že tady to je největší. Ale tak říkal si, že to chceš mít jako dedik pro více hráčů, tak aby to zase... No jo, ale záleží, že jo, kdo jsou. Za 10 minut sklizený. Jo, tak záleží, jako kolik se na lidi bude chodit, jo, protože... Teď to myslím bez dlim, ale předpokládám, že budou prioritu pro mě Gaming Relaxův dedik. A nemyslím to jako proti nikomu a tak, jo. Takže... To je krutá realita, víte to víte. Ne, já nebudu říkat, kam mají chodit, teď si každý chodí kam chce a já předpokládám spíš to, že když třeba budu streamovat, takže sem přijdou lidi. Proto taky máme jenom 4 sloty. Protože si myslím, že 6 slotů nebo kolik je další možnosti je už moc na můj malinký kanál s mojím malinkým farmařením. no nic, jdu se naložit do horké koupele. Sorry. Horké koupele a prohřát trošku chrbát. Mějte se tu. Ahoj Brcku, užij si koupel. Závidím. Ale díky. Teda ahoj a... A relaxuj. Já to je vždycky, jsem jako fakt dobrý, já vždycky v těch zatáčkách začnu číst čas, tyjo, pak to takhle opadá. jak je velká mapa? Nevím jako číselně, ale takhle ti to ukážu na mapě. Že to není ta největší, dokonce myslím ani na PlayStation nejde, ne? To nevím. Tady máme asi ty tři velký pole, asi tyhle ty tři, možná tyhle ty tři a to je tři malý. Jež! Ach jo, já jsem měl asi auto, automat. Ty přejel i tu cestu, tak tam budu muset zpravit. To bylo milé, já jsem myslel, že jsem zastavil. To. Tak to tady vezmi za mě a to opravím, jo? OK. Tak počkej, já to tam vezmu, Pavla. No tak na. Aha, no tak už jsem se natěčil. Teďka se budeme tak, když musím to táčet jako pořád, každý kolo. Pavlíku, že tohle moje parketa jako zničit mapu. Přesně, to je tvoje jako přejíždět pole na úhlo příčku, kde je zapnutí ničení plodin, to jo. Zatím John Deere, já určitě tvýho John Deere. Jo, to je tím John Deere, ne? Jinak je tu hezká tráva, možná byla. Škoda, že se neskodila. Já jsem taky nad tím přemýšlel, no, ale... Takže tady byl 5 let, to jo. Těch polí je tady hodně a ještě máme pozemky právě s trávou jenom. Ale tak to je. Až budeš ze stavby, tak tam dojet jeden kousek, jo, jsem tam vynechal. Teda, já ne. Tyjo. Jakoby tady žádnou zemí nebyl. Jsi jel dojet ten malinký puntík, Pavlet. Ty tam byl, jo. To by ti to ostlo plavel, no. By ti tam neostlo nic jiného. On plavel, vyplej.
Tak to je No Man's Land číslo 2. No vlastně jakoby už ne, protože No Man's Land by to bylo, kdyby tady nikdo nebyl. Ale teď už je tady Tovík a všichni ostatní farmáři, takže teďka už to je Tovík Land. Ne, teď to je ten, teď to je Candy Land. Protože tady budeme dělat. To bych moc neříkal. Jo, to jo, Candy. Co? Candy Land bych moc neříkal. Proč? To v jistém slangu to znamená úplně jako něco jiného. Aha, takže to okay. Bude bombonkový svět. Bombonka Land. Bombonek Land. To víkový sladkosti SRO. Land. A to je dobrý název, ty. To jsme rádi, že jsou to víkový sladkosti SRO. To je dobrý. To je třeba Karolina. Fakt jo. Tak to víková továrna na bombóny. Já, no, Kaja vymyslela to víková továrna na čokoladu, ale to je omezený počet znaků. Jo. No. Tak ty jí řekni, že je dobrá, že to dobře vymyslela. Donovan píše, je to zajímavá mapa, je a je velice pěkná, líbí se mi, že je taková nepravidelná, nahoru dolů, není plocha a to ví, toho jsem vynechal. Vlastně musím říct, že Dedic No Man's Land byl asi můj nejoblíbenější u Game Microlaxa, takže... Takže jsem rád, že jsme na nějaký takovýhle podobný mapě. Je! Yeah. Promiň, já jsem chtěl zatočit, ale moc pozdě. Hotovo, to víku. Díky. Kolik to bude? 4000 zostávám. A jo. No tak bych se tě je dal. Můžeš si vzít těch 57 euro ještě. Do kapsy. Tak, jedno pole hotový, ne? Ještě ne. Zobrazí se na mapě, ještě takhle, troška. Jo, jo, zobrazí. Už tam je v minimapě. Jo, jo. Na mapě. Ale to číslo jsme zakryli. Aha, tak... Těch polí tady nebude hodně, takže to je v pohodě. Možná nevíme, jaký to je pole, možná to bude muset nějak označit. Nejde třeba nějak mapa upravit, že jsme to do ní nakreslili? To asi umí prcek, ale... Počítači se to nějak dá, myslím, počítači, že se to nějak dá upravit, že se tam dá to číslo. A to by se pak nedalo připojit viděl... ostatní, ne? Já jsem viděl mod, kde si na mapu můžeš psát jako poznámky ty, jako... A to bude asi na počítač. To bude na počítač. Protože nevím, jak bys na PlayStation psal. Pojďte na 13 a pojďte vedle mě všichni, pojedeme zase vedle sebe. Říkal Sky? Že když nějak vytváříš pole, ale to je myslím přes crossplay, tak tam můžeš pojít. Jo, to je... Aha, přes crossplay. Nevím, jako přímo odpady, víš? No, já se v tom moc nevyznám, jako. Ale je blbý, že to teda překryje to číslo. No, na minimapě ne, ale na velký mapě jo. No, ale tady se budeš orientovat. Jo, přesně, já jsem největší orientační master. Jo, a ještě, co jsem zapomněl tady dát, tak jsou vlastně včely, které jsou potřeba taky, jako med je potřeba k výrobě těch písek. Mhm. Ale ty bychom pak asi to vykudali k nějakému poli, kde třeba bude, kde budou ty včely zvyšovat výnos. Jsem slyšel, že nějak ty včely no, zvyšou jo, výnos. Řepka a slunečnice a myslím kukuřice. Ano, řepka a slunečnice určitě. Víš, zvyšou výnos? Mhm, něco takového jsem četl právě. Tak to je hustý. Jo, jo, je to v nápovědě napsané. Mhm. Jak jste přežili větry? Odfouklo mě to až mimo Prahu. Musel jsem dojít pěšky domů. To včera byly, ne? Nebo kdy to bylo? 3 dny to tady tak bylo, ne?
Jako když mám větrek, tak to vypadí větrán teda, no. U nás to byl jeden dan, jako vítr silnej. A zrovna, myslím, že to bylo v pondělí a zrovna jsme jeli na kolech, tak to bylo super. Nejlepší bylo včera v tom největším dešti, já nevím, jestli u vás pršelo, se tady úplně lilo. Nás, tak jsem šel venčit psa, tak jsme já i pes úplně promokli. Aha. Zážitek. Tak se vykoupal. A sebe taky. No, to bylo zrovna tak, že nepřestávalo pršet a už se mi chtělo jít spát. Tak prostě jsem musel jít do toho deště. A usínal si pak za deště, protože to je nejlepší věc. Já bydlím, máme podkrovní byt. To úplně není. Je to paráda. Jo, vy to se jako hodně slyšíte, jakože on to tam bouchá, nebo... Jo, no tak to je blbý, no to není dobrý. A já třeba rád tu vůni toho deště. A to víku, tebe tě to odfoukalo až do Ostravy, přesně. Až normálně do Rakouska. Ale to Víku a Petře, viděl jsem nějaký video, že v Praze se škrabovali z auta magnetický prášek ze Sahary, nebo co? Co? Ty měl vzít magnet, ne? A odsát to magnetem. No, oni to se škrabali nějak jako třeba kreditkou, z toho udělali takovou hromádku. Pak tomu dali magnet a to se nachytalo na ten magnet. To je takový ten písek hustý, ne? Takový ten, je černý, ne? Nebo to je asi nějaký zpracovaný černý už. A to jsem viděl, to je hustý, no. Nedávno na přírodějáku přinešla učitelka nějaký šutry a jeden byl právě magnetický. Takže tak. Čuk. Ale ty máš červenou a mám zelenou, takže jdu první, jo? Jsme tady takový semafor vlastně, my tři. No právě, to bys měl skládat, když mě vidíš. No já nemůžu stát, mě to nejde, já jsem zelená. Já jsem ten panáček, co jako chodí, víš? Jo, takhle. Takže já jsem v tom traktoru a chodím prostě v traktoru, víš? Dělám kolečka v traktoru. V té kabině. A ty tam někdo stojíš. Tabulku? A někdo tam sedí. Co? Budeš dělat tabulku? Nemám zaplacený ten Word, nebo ten Excel prostě. Takže budu to psát jenom do Discordu. Nemám tabulku. Zaplacený? No to se platí. To je... Jo, aha. No. No ne, jako Word no, se platí a tak. Se jako do té tabulky, co máme na dediku, se nedostaneš? Upravo? Dostanu. Tam jo, ale nemůžu založit žádnou tabulku. Tak ti to můžu založit já u sebe a pak si to tam budeš jenom editovat. OK, tak jo, to by bylo super. Já jsem nevěděl, že ty funkce od Google. Pošli mě, jak to mám pojmenovat. Jak to počkej. To Víkovi sladkosti SRO Tedik. No, tak jasně to napíš někam. A já ti udělám kopii toho souboru, co máme na Dedik. A ty si to pak už upravíš podle sebe. Co to bude. Okay, tak jo, díky moc. A pak nám odkaz. Co? Jo, pošlu to Víkovi, až budeš hotové, tak on vám pak pošle. Jo, na Discord. No ahoj, budeš mít pískoviště, ahoj Jandro, pískoviště, jo. No, budeme si tady hrát jak na pískovišti, přesně tak. Tak, to Víku, tak při letu se potkáme, protože skoro u Rakouska bydlím. No tak to jsem měl včera v pondělí vyhlížet z okna, jako dneska už nepoletím, hala. Dneska už nejsou větry. Takže se nepotkáme, no.
Jo, Martine, tak to nevím, já už víc jak 14 dní v Praze nebyl. Tak se nevím teďka na co, jo, na to asi reaguje, na ty větry, Petr, na co? Petr říká? Jo, jo, jo. Jo, tak on je to, ne? Doma s tím jakem ještě. Jo, takhle, jo, to je pravda, no. Jo, jo, jo. Jo, to vyteklo strašně rychle. To vík můžeš přes Google disk, no nemůžu, mi to tam napíše, že nemám dostatek úložiště a že se musím překoupit. A přitom jsem tam nikdy nic nezaložil. No tam se počítají fotky třeba, co máš na Google prostě, v mobilu. Mhm. Já se na Google disk neukládám fotky. 15 GB nebo kolik je tam zdarma na Google. Já jsem dokonce teď začal používat při některých konferenci Google Meet. Je to docela praktičtější než tím site. Jo. Ty Pavle, to by to nějak pomalu, ne? No, přitom mám fast track. No, to není moc fast track teda. Co Pavle? No já ještě řeším rozhovor i doma. Aha, já si tak si zaplať větroně a potkáme se. Větroně, to je co? To je nějaký pták, ne? Vidíte jako nějaký hmyz nebo pták. To mělo být robalo nebo něco takového. No, bez motorový. Ne? Jo. Přesně, musíš v tom vzduchu plavat jak ve vodě. Musíš kopat nohama. A ono to poletí, to rogalo. Takhle to funguje, já jsem zkušený. Ale nikdy nesmíš rogalo startovat z balkónu. To mě naučil patamát. Asi když mi bylo 5. Jsi vždycky za strachy. Jedenáct lajků, díky všem moc za lajky. A teda dnešní plán je tady udělat všechny pole. Jeď před mě. Všechny pole tady vlastně. Všechny pole tady postavit, ne, jak se to vytvořit. Takže to je dnešní plán. Aktuálně jsme tady u druhého pole. A ještě nás jsem čekají tady dal 3 nebo 4. A sázečku s přímým setím, protože dneska jsem se díval na Petru stream, kde vysvětloval, jak to funguje. Že to sice má menší záběr, ale že to ušetří dva kroky. Hnojení a kultivování. A to ztratíme bonus k výnosu. Nemyslím si, ne? Myslím, že jo. Ale to... Takže budeme jenom mulčovat, jo? A pak hnedka sázat. To hnojí kasička zrovna. Ne, ale ta kultivace. O ty procenta. No jo, zhodlňuje se všechno. Na bonus k výnosu. Jak to seješ, kasička současně kultivuje. Ona to nejdřív rozdratí a pak to nese. To je opravdu, ono má menší záběr. Vím, že to trvá jako relativně, se ti zdá, že to trvá díl, ale ušetříš ty kroky. Okay. Takzvaný přímým setím, možná to zrovna i kultivuje. Čus farmu, zdravím moc a všechny na chatu taktéž. Já. Ahoj farma Čeč, vítej. Jsem rád, že jsi se přišel podívat tady na vznik nového dediku.
Tak, zatočím do zatáčky a přečtu chat, ať to nedopadne jako předtím. Tak jsem zpátky. Máme 6 polí. Nefunguje nějak tlačítko na mutnutí, takže se musím přepínat furt někam do BSK, tak. Takže prostě někdy zastavím, protože se mutnu. Netovíku Větron je bezmotorové letadlo, stačí, když tě potáhne pomocné letadlo na vzduchu na kopci a on tě odpojí. No a ty letíš. Aha, tak to já znám. Čau, Leo. Bonus nestrácíš, tak sečka má kultivátor, seje a hnojí, ok, dobře. Dobře, dobře. A mulčování to výkup přidává jenom 2,5%. No ale vem si, v kolik na takhle velkém poli je 2,5%. Ale takže jinak chceš dělat mulčování. Tak nebudeme. Já to nedělám. Děláš to, Pavle? No tak když uděláš to robu, tak v podstatě mulčování potřebuje. Ale to vík myslí mulčování po... Sklizni. Po sklizni. No ano, ale když uděláš to robu, tak vlastně nepotřebuješ mulčování, protože to zaoráš. No takže ten bonus, co tam píšou 2,5, tak když to zaoráš... Tak když neděláš to robu, protože jo. Normálně to robu dělat nemusíš okamžit. Mhm. Já bych oral vždycky, co ty na toto výku, ale... No, ono je to tak, že když dáš mapy nastavení vyžadovat orání, tak ta orba se vyžaduje jenom za určitý okolností, podle plodiny, anebo jestli to je taky nějak časově, to nevím. Mm-hmm. A tím pádem, když neděláš orbu, tak po určitých plodinách děláš mulčování, aby se rozdrtil ty zbytky, co tam dostali. Aby spad na to mohl začít dělat zase. Aspoň tak jsem to v té hře tady pochopil, že to je to. Já vždycky oram, no to. No já taky, protože tím pádem nemusím řešit tu hlavu. A tím, že tam je ta sečka s přímým setím, tak vlastně. Tak. A navíc mě ta oramba teda jako baví víc, než to mělčilo. Takže jo, budeme právě, orat, jo? Nebo se se dohodli? Jsem to moc nepochopil. Orat a použít sečku s přímým setím, tak máš jenom ve dvou krocích. Tímhle budeme orat, jo? A dáme omezit na pole. Jo, jo, pak to dej omezit na pole. Pak se to dá v té klasiky. Dobře. Tak jo. Takže teda po sklizení bude podrývání, pak bude sečka s přímým setím, pak počkáme na první fázi a pohnojíme teda a pak už sklízíme, jo? Teda jako na první lepší, fázi, na další fázi. Není lepší hnojit hned po sklízni? No ale to pak pak nepočítá hnojení ze sečky. No to už je další měsíc, ale to nepředpokládám, že budeme to. Petr mi jednou říkal, že musím udělat nějaký mezikrok, že třeba sklidíš, pohnojíš třeba mrvou, zaoráš. Jo, to taky zaoráš, no. Zaoráš a pak začneš s tou sečkou, jo. S tím hnojivem, tak to vezme obě dvě i v jednom měsíci. Jo, myslím, že jo. Aha. A tím, že máme krávy, tak vlastně tam máme i to oxbo. Nevím, jaký typ přímo, takže to můžeme tou močůvkou pohnojit hned po sklizni. A pak zaorat. A pak... Kde získáme močůvku, nebo co? Ukrav. A jak se tam vyndává z toho? To je taková roura. Tam najedeš čím, jako s tou hnojičkou? Mhm. Takovým tím
tím zeleným, jo? Tím malinkým tam jde taky? Ne, tím malinkým. Já jsem okopíroval to, co používá Pavel. Takový to oxbon. Takže na tom je nějaký speciální stroj, nebo ne teda? Jo, to je speciální. Aha. Tak jo, tak pojďte za mnou, už je na další pole. To je potom se dá koupit ještě rozpračovat, ale pozor, musíte koupit ten za rozpračovat. Ten malý totiž dělá i tu kultivaci, takže se nedá použít na svážené pole. Aha, no tak to jsem zrovna tam. To jsem zrovna koupil ten velký, takže. Třeba vůbec se ještě se bavit, já tomu vůbec nerozumím. No vidíš, tady ještě se naučíš na tom dediku. Tak vlastně to dělal na všech dedikách, ale já se toho neúčastnil, protože jsem vůbec nevěděl, co to je. Ale furt nevím, co to je. Tak víš co, když plánuješ, že to tady budeš mít třeba rok, ten dedik, tak to musíš mít trošku profi. To záleží, jestli budou donaty, abych to měl rok. Zdravím Adama Alexa do chatu. Ahoj. Pozor, to víku, jo? No co? Konec polu. Ach jo. Jseš fakt co? Abych to nezval na komprendeho, víš to? Na komprendeho. Novej styl, ty na komprendeho. Jak si to přejete ostříhat? Na komprendeho, takže i s obočím. Že přejede ty vlasy a bude i obočí. Jedeme do kola? Nebo jak to vidíte? Klidně. A dá se jet do kola vůbec na věci, co není kolo? Nebo kruh? Asi jo. Tady na Moravě nebo ve Slezsku se říká do okola. Vezmi to do okola. Mm-hmm. Takže to máš jít okolo, že tam vůbec nemáš jet a že to máš jít prostě okolo je nudy. No, jak to myslíš? Tak vidíme tady všechny barvičky, naše barevné parťáky. Ani nevím, jestli když zasadíš trávu, jestli roste rychlejc jako na pole, než když je to louka, plana. Nevíte někdo? Myslím, že to roste rychlejc, za stejně. To pole, jo? Jo, mhm. A záleží taky, jak jsou ty louky ve hře v tématu udělané. Já tady se dívám, že je hezky hustá tráva, zatím se třeba na Žilince ta louka byla taková jako dost... Polská. Řídka. Když se ptá, Martine, ty jsi z Moravy? No, já jsem z Čechy, z Moravy. Já jsem chvíli... Já plavám. No. Ale na Moravě. Moravě říká, že já jsem z Moravy. Já jsem právě jako z Čech, kousek od Prahy, Mělník. Ale už pár let jako přebývám tady. Myslím, že řekneš, že přežíváš. To taky, ne? Ne. Takže... Občas jsem i soused, jako to Víka nebo Petra. A někdy jdu kolem Pavla, já jsem zrovna. Když to vezmu přes D1. Jsi říkal, co po té D1 furt jezdí ten Čandýr, no to je Martin.
ve zprávách, John Deere podá něco. Na se objevil osamocený protestující zemědělec. Přesně, a to Martin. Já jenom jedu pozdravit Pavla, nech to mi bavit. Ale minule jsem jel na dálnici a jel kamion a měl na návěsu dva kláse. Aha. Takže si vyskočil okýnkem z auta, dopadl si na tu plošinu, odpoutal si jednoho klase, vzal si ho a odjel si s klasem? To není rychlá zbesilná to víte. Aha, no, škoda. Navíc to byl klas, kdyby to byl John Deere. No přesně. Já myslím, že Martin je tady strašně smutný teďka, jsem učornul toho John Deere na začátku. Že musí teďka jezdit s Fendem, nebo co to má. A tak ten Fend je taky v pohodě. Ten je lepší. Jo. To jsem slyšel, tak prej Fend je jeden z nejkvalitnějších jako značek traktorů. Je? A nevím, co je na tom pravdy, protože my, co tady roky farmaříme, tak jsme nikdy ani v takovém traktoru nesedli. Taky farmáři teoretici. Přesně. Jsou takový farmáři teoretici, jakože co se stane, když zavřeš druhý traktor do kultivátoru a podobně, jako. Se bořiči mýtů prostě. Akorát je jinak. Třeba když si vezmeš ten Fendt Combine, tak tam máš možnost volby, buď volant anebo páky. Pak? Tak ty ostatní nemají. Jako já jsem nikdy Fendt Combine neměl. To mě nikdy nenapadlo to zkusit. Ne? No, já jsem ho měl nedávno, že byl v nějaké jako slevě, tak jsem si ho pořídil. Uh-huh. A byla tam ta možnost jako volant bez volantu, jsem dal bez volantu a to je zajímavé, že před tebou vlastně vůbec nic není. Co? Při modelu pod Combine. A že jsou tam nějaké páky vlevo, nebo možná v hráli tam nějaký joystick, který to říkat. Přesně od PlayStationu. Musím podívat. Na nějaký YouTube video. Ono je docela vtipný, když my tady hrajeme s těma strojema. A já jsem teď, jak jsem dával fotku na Discord, tak tam byl ten case, ten Combine. Jo, tam bylo dobrý, jo. Tak tam vlastně měli techniku od Krone, jako řádkovače a obracečky na seno. Aha. A vlastně já k tomu přijdu a řeknu, tyjo, to je úplně stejný jako ve farmě. No, to... Ale ono to je naopak vlastně, jako jo, ono to je... Ve farmingu to je stejný jako inspirované tou realitou, jako jo. To jo. A ty jsi byl na nějakým, ty jsi byl na nějakým, jako nějaký výstavě traktoru a strojů, nebo? Ne, já jsem jel zaskenovat jeden barák. Kolegové skenovali barák jeden. Jak se skenuje barák? No takovým drahým skenerem, který ti proskenuje vnitřky i vnějšky, takže dostaneš takový přesně 3D model. No a teď jedu domů a teď vlastně ten barák byl asi 300 metrů od prodejce Case Krone. Aha. Tam mají ty balíkovačky, jo, a takové ty věci. A byly ty balíkovačky obří jako ten Combine? Jsou úplně obří, já to mám vyfocený, já jsem ti nechtěl zahltit Discord, ale to je prostě, podle mě tady v tom farmingu je to trošku zkreslený, že ta... To je, že ta, ty se na ní dá vyskočit, těch... ale v realitě bys na to nevyskočil. Těch velikostí je trošku jiný než v reálu, ale je obrovská ta balíkovačka. No, takže jsem tam očumoval. Až pán byl nervózní, tak se tam přišel podívat, co tam dělám, protože nějaký týpek tam přes plot si fotí. Fotil přes plot? No jo, tak já jsem nešel dovnitř. Co není, jsou podestřelej. No a hlavně to mohlo být jako, že si třeba fotím areál, abych ho třeba vykradl. To vykradl, no právě. Si je tam týpek za plotem a fotí tam. Řekl ti něco, nebo jsi chtěl zdrhnout? Ne, jenom tak přišel a jenom tak koukal, tak jsem ho pozdravil. Ale měli tam Lemken takovej ten kultivátor, který má takovej ty válce, takový ty koše, když to tak řeknu, ty válce. Aha.
A vypadá to fakt zajímavě v tom reálně. Jo, Martin tady zase vynechal na minulý kolo. Kecám. Byl samozřejmě to vík jako vždycky. Martin je pilný a ten nevynechává nic. Jo, to jsem... To jste neviděli. Jsem nevynechal. A tím John Deerem. Když nevíš, co svět to na traktor. Jak jsem tady v okolí propásnul úplně všechny kultivace. Jak vždycky propásnul? Jdu okolo nějakého pole a jako takhle vrátě. No, je zoráno, tak to musím jako vychytat ten čas, až budou kultivovat třeba. A třeba za 3 dny tam jedu a oni už to mají zkultivované. Já u nás tady maximálně pozoruju to, jak nám tady staví solnici. Tyjo. Ale to já jsem taky, protože já jsem taky viděl toho Case, ale v akci, kámo, já jsem ho viděl, jak vysypává do vlečky. Jako kombajn. Jo. Já jsem viděl, jak vysypává a měl tam asi nějaký problém, tak tam stáli v té vlečce normálně asi 3-4 lidi, tam stáli v té vlečce a něco tam řešili. A to bylo hustý, on byl fakt jako velký, to. No, mě překvapilo, jak oni mají tu kabinu, tak to je takový velín, on je ještě předsazený jakoby před ten celý kombajn, že jsi jak kdyby nad tou lištou skoro. A je to celý prosklený, takže tam sedíš jak v akvárku. Hustý, ne? Akvárku. Tyhle je to pole hodně strmý, to nevím, jak si s tím pak poradí kombajny, no. No, já jsem tady dal toho klase právě, ten má 480 koní, to bude v kudu. Aha. Tak odvozci, jak na tom budou. Tohle je strmý, jak tam to, jak na No Man's Landu to horní pole za tou farmou. Jak se tam taky dělali siláže. No, tam to bylo úplně strmý. To nic nevyjelo. Jsem musel jezdit zprava doleva. Stojí zdát, raz, dva. Takovýhle to dělal, takový jsem měl pocit, až se úplně stopli a čekali. To už jsem myslel, že Sky vezme to, tu úvrať, že rozšíří. A on to měl zvedlý. Chtělo by to, že? Trochu rozšířit. Co rozšířit? To pole. Jo. Jo no, jako já předtím, že jo, i cestuju. Mě tak napadlo, že jak jsem tady dělal ty obrysy těch polí, že to úplně není nejšťastnější tvar. Já jsem vlastně nedělal rohy, já jsem to tak vždycky obkroužil skoro. Ne, tak to nevadí. Já myslím, že to je super, že to je takhle různě. Že to je takhle různě. Nějakou americkou mapu a tam jsou pole kruhovitá. Jakože uprostřed toho pole je prostříkovač třeba hnojiva, který kruhu hnojí celé to pole. A on dokáže měnit poloměr, jakoby, jo? Ne, on má nastavený, od středu do konce toho pole. Je takhle, už to chápu, jasně. On se otáčí a tím to pohne. Jsem si původně říkal, pobola, to jsou tady jako kruhová pole, co to je za blbost. Promiň. Pak když se na to pole dostal ten člověk, co to člověk viděl, tak tam bylo vidět to za ně.
to takhle nastavené, chystané, že tam bylo... Můžete se zpátky. Byly tam znaky na první enklávě, nejíba. Aha, tak to asi funguje. Nevíte někdo... Nevíte někdo, co dělat s tím, když mi nefunguje na sluchátkách tlačítko se zamutovat? Protože třeba teďka ho mám zaplý, že mám být zamutovaný. Že jo. Nevím. No. Co máš za sluchátko? Takový PlayStation 4 sluchátka, to jsou to nějaký nové prostě, ale fungovalo to do teďka i na počítači všude a... No jestli máš od toho PlayStationu, to je takový to zacvakávací, ne? Ne, PlayStation 4, to jsou klasický sluchátka, jenom mají modrý popruhy. Aha. A nevím... Protože mě to občas vyjede to tlačítko, ale nezamutuje se. Ale jen co s tím, jako... Že se nemůžu mutovat. No, já jsem viděl, že některé mapy jsou kompatibilní právě s tím DLCčkem pump and něco. Že můžeš jako natáhnout tu rouru. Buď to k tomu hnojiči, anebo k nějakému zařízení a ono to tam pumpuje. To je i na PlayStation. No, tak to je, kdyby na PlayStation funguje. Já jsem si to koupil. A je to i na PlayStation, ale nikdy jsem to nepoužil, no. No, jak jsem to tak viděl, tak je to jako takové celkem otravné. Jak jo, přesně. Vždycky se to podaří nasadit a... Jako nejlepší... Ty možná myslíš... Nedodělám. Čo se bavíte? Možná, Pavle, myslíš Manure systém. Něco jiného než Company Horses. Aha, tak to myslím. No, to je něco jiného, no. A já preferuju to vzít si takovej ten tu vlečku na těch 60 000 litrů té mačovky a přivez si to k poli a tam si to pomůže. A ty jsi to používal Sky? Ne, ale viděl jsem to. Aha. Myslím, neřád to má právě na té mapě, na které hraju taky. Na toho Bachu. Tam používal. Ten, já myslím ten, ale ten Manure systém. Tu Pump & Horses jsem myslím viděl možná u snipera, ale už nevím, kde byl. Gamecrox píše, to výku to bude asi pokažené to tlačítko a obávám se, že oprava by byla stejně drahá jako nová. Ach jo. No a teďka mám oprava i na nový, takže to je... A tam jako ven to jako, že udělá všechno, co má, ale jenom to prostě nezamutuje. A dělá ti to teď, nebo už ti to dělalo předtím? Teďka to začalo, jako teďka ne, asi před týdnem to začalo, nebo nevím, tenhle týden. Tak to by to dělalo jenom dneska, tak to může být jenom softwarově, jakože. Nedělá to jenom dneska. Tak to se budu asi muset mutovat tím, že budu muset přepínat obrazovku, ale vypne se tím i zvuk všech ostatních, takže neuslyšíte, když se o něčem mluví a mě někdo přijde do pokoje, co si tady popravdě každých 10 minut minimálně. Ale Prcek radil tomu Petrovi nějakou klávesovou zkratku na to. Na co? Na mutování. To nevím. Třeba ti to Petr napíše. No napíši, můžeš mutnout v OBSku. No jo, ale to přepnu do OBSka. Nikdo není slyšet. Vypnu v OBSku. Přepnu do hry a slyšej mě lidi ve hře furt. To jako musím zůstat přeplej prostě v tom OBSku. A to nikoho neuslyšíte, když se o něčem budou bavit a mě někdo přijde do pokoje. Že to je prostě
To je prostě blbý, no, že mi odejdou sluchátka jen tak, nic z čeho nic. Krax, já vím, ale teďka jsem říkal, že to, že to kliknu v OBSku je jedno, protože mě furt uslyší ve hře, aby mě neslyšeli ve hře, tak musím zůstat v tom OBSku, to znamená, že vy neuslyšíte ostatní. Ještě možnost mluvit jenom při stlačení nějakého tlačítka, no. Ale to není, když se jako hodně mluví, no. No, tak to... To mám třeba já, ale já přitom nestreamuju, jo, takže... Já hlavně přitom nemůžu hrát, že jo, protože potřebuji všechny prsty, já nevím, čím bych to jako mačkal. Bych nemohl pak zatáčet, nebo já dopředu a dozadu. Ani nevím, jaká je klávesová zkratka na to, na PlayStation, tady na tu funkci, co je to možné. Myslím, že to nejde na PlayStation. To pak dojedu. To je zbytek. Tak já projedu. Do trouby. Tak už tam zbývají ti malé dvě pole. Yeah, sorry. Tak já to asi, jak to doděláme, tak já už budu končit. Aha, dobře. Mě má dneska překvapilo, že už je středa. Já nevím, proč mě pořád je úterý teprve. Protože bylo v pondělí volno. Asi tím, že bylo volno. Já bych byl teda raději překvapený, že pátý už. To je ono. Jo, to já ani ne, protože 8. mám termín. Úplně. Ani to nestíhám. Což je vtipný, že tady hraju teď farming. Jako. Já jsem nechtěl nic říkat, ale... Ne, já to stíhám. Jo, a je to další pole, já něco ještě dělám, takže... Ale... Asi máme všechny udělané. Ne? Nemáme, jsou tam ještě. Když se podíváš na mapu, tam jsou ještě dvě. Ale Pavel mě to poučil, že je potřeba odpočívat, takže... Takže odpočíváš tady. Držím jeho rad. Navíc já pak pracuju, tak Petr začne streamovat. Tak je to... odtrhne od práce, pak tam Pavel někdy v 12:30 nebo kdy, nebo ve 13:30, nevím teď, kdy přesně, tam napíše takový dlouhý článek, tak si to člověk musí přečíst, přeproustat. Nebo to jde. Musíš vypnout to známení, jo? Přečíst si to. To bych mohl přijít, ale o něco důležitý. Koukal jsem nějaký sluchátka. Ty stojí jako přes tisícovku nějaký takovýhle, takže... Takže to je blbý.
Našel jsem ten druh, který mám teďka. Takže nevím, no. To víku, víš to opravit, nevím. Jednou chtěl to překnout z okna a potom se bernou, hala mi kaši. Když to vědně z okna, tak to asi neopravím, ne. Tak jak zhoře na ta pole, tak já půjdu, tak kdyby se chtěl připojit třeba kriminálat nebo někdo další, tak půjdu na se. Já taky právě půjdu tady. Až to dohořím, tak já odvezu ty vysokozvěžní vozíky do průmyslové zóny a pak už budu ukončovat stream a hraní. Teda moje hry, že já už nebudu hrát, ale... Změním heslo, může se připojit kdokoliv z těch, který ho budou mít na radiku napsaný. No, Nikoši, mě moc vtipně nepřijde, vyhazal věci z okna, ale dobře. Asi 100 lidí z toho chutí. Já zase vám tvořím další pole. No, pozor. Tak, 12 lajků, díky za lajky a jdeme teda na poslední pole. Takže já jsem nečekal, že tady na tomhle streamu uděláme všechny pole. To jsem myslel původně, jak byly velký, že uděláme tak dvě. Ale ono se to nezdá, ale v těch čtyřech lidech je to hodně rychlý. Takže... metrů, ne? Takže cože? To má 12 9. metrů nebo 9, 9. 9 metrů. Takže to má 4, 34 metrů. To dělalo hodně dlouho. To. Myslím, že by si měl 34 metrovej podrývák. Tak teď jsem, kdybys to dělal pluhem, ty. No, kámo, to bych nedělal. Bych se na to radši vykašlal. Bych řekl, to najdu radši jenom a půjdu. Ne, kecá. Bych tam najmu pracovníka. A šel bych si zatím do školy. on ty nevytvoří právě. Aha. No tak bych zahákoval někoho jinýho. No, kdyby byl tady ten okraj. Tak jak jste to udělali tady, a dovnitř bych pustil to brzádníka s povoleným polí, tak já myslím, že to šlo. Jo. Já si myslím, že on se omezí jenom na to zoraní už. No, však to, když uděláš zoře jako krok kolem, nebo prostě ten pás obrys. Kolem. Obrys. Tak on bude vidět, že tam má končit, aby ti úplně dělal kolem někde jindra. A myslím, že tam povolí vytváření polí. Aha, to jsem vůbec nevěděl, to, že... Hleda, že by si to sám vypl, to nevím. Já jsem to teda jako neskoušel, protože ty pracanty počítačové vůbec nemám důvěru, když opustím kultivat a on mě začne kultivat pole, které je na kterém je plodina, takže je to jí. Jo, to už se mi taky stalo, ne? Tam podle mě záleží na tom, jestli máš mapu originální, nebo to, nebo mody, no. V těch modech mi přijde, že to trošku smatkuje. No to bylo na živonce, takže oficiálně. Když tak máš ty pole blízko sebe, tak on jak přejíždí, nebo se otáčí. Jo takhle, no to jo. Oblouček. A jednou se mi stalo, že kontinuálně pokračoval na dalším poli. No.
On normálně se otáčel, přejel cestu a začal potívat pole, které bylo jako souběžně s tím, které mě přijde. To je prostě to ví, kde by byl pracovník, jako. Gaming Relax, myslíš, že pracovník umí vytvářet pole? Nevím právě, jsem to nikdy neskoušel. Ale dávalo by to smysl, že když mu to právě ohraničí, když mu dáš ten obrys, tak by to mohl zvládnout. Ale on jako nezvládne ty zatáčky. On nezvládne ty zatáčky, to by musel udělat hranatý pole. To ne, to fakt doděláš. Ale víš co? Možná to děláme zbytečně, protože nejsou tady na té mapě. Že v malování jako v terénech není přímo ohraniště. A proč jsme to dělali v malování, když tady na tom můžeme udělat celý první uvítací stream, kde se všichni pokochají po mapě během toho, co budeme vytvářet nový pole. Jo, to je jako... Zábava to je, to neříkám. Dobře jsem to odpromoval, že? Musíš si ty pole vžít prostě, no. Co jsi říkal Sky? Že to řekneš na konci, až víš, že to máme hotový. Přesně, že... Já vím, že Petře kreju, Pavle kreju ti záda, jo? Kdyby ne. Doslova. No, tím to vypadá stejně. Tyjo, to je precizní farmařin. Máme babku na farmě? Na nějaký mapě jsem to viděl, možná na tom No Man's Landu, že šlo přímo kreslit pole. Máme babku na farmě? Máme. Tak teď už to vypadá líp tam. Nejde to v malování naštěstí. Ale myslím, že na tom, myslím, že na některých mapách to jde, no. Ahoj Dandy, hraje, můžu se napojit? Hele, teďka už ne, teďka už končíme. Už odvezeme do... Jak se to... Průmyslové zóny, odvezeme vysokozdvižné vozíky. A pro dnešek už budeme končit a navíc stejně tady máme plno, takže... Takže i tak. Já teda hodím úplně co nejoddálnější pohled, ať se pokocháte mapou a všemi spolu farmáři. Co tady jedou? Bude to vypadat nějaký záběr z nějakého filmu prostě. Všude nic, jenom plocha, daleko v dáli stromy a jenom cesta a po ní jede vozidlo s oddálenou kamerou. To je úplně, yeah. To je nesprávně. Jo, jedeme. Pavle, nemůžeš se otočit a trošku mi píchnout? Ne, že bych jako udělal haj, jo, ale jako... Udělal. To zvedneš tím půhem, ne? A jo? Jako tady je to jo, bude. Dobrý, nemusíš. Skáček je hlavička. Zvednu mě tu pruhem. Počkejte na nás, já nevím, kde je ta babka, hoši. Počkejte na nás. To máš servisní zónu tam. Akorát tady není moc asfaltek. To nevadí. Tak pojedeš po polničce s kamionem. Má terénní kola, takže. Přesně, to je farmářský ten tahač. Jo. Cože? On se přímo jmenuje Agro. Agrotrack. Jsem tě vůbec neslyšel, Pavle, co jsi říkal. No, že to není poněčka, že tam je beton, že to je dotyčný jako... To je štěrk, ne? Je tam první podstatka. Není to hlína. Ne? Budeš mít agrotrak? Jo, už ho tady máme. Už ho tady Martin pořídil. Dva dokonce, OK. Takže opravit hoši, dotankovat, celý servis, jo? Dotankovat musíš koupit. Já mám půjčený pluh, ten můžeš asi vrátit. Jo, tak ho odpoj.
Martin ho určitě chce vrátit, že jo? Musíš koupit palivo. Aha. Vrátíš ten pluh Martina? Už to vím. Hej, jeho se to vůbec nečistí, hej? Ne. No. Doufám, že to je nějaký bug. Přeže vůbec. Jo, čistý, dobrý, čistý, dobrý, já jsem se koukal na Pavla, aha, už jo, dobrý. No to čistě v nějaký době. Můžu ti vyčistit traktor? Jsem takový ten typek, co ti vyčistí boty a chce po tobě pak těch 5 centů. Jo, šel, už z toho bolí ruka, je to nějaká těžká vapka. Už tam je, ale jo. Koupil jsi tam, jo? Je. Hej, já se tam nemůžu ale dostat, tak počkej, já odejdu dost daleko. Dobrý. A teda dotankujem. Jo, tak já budu se dělat kolečko ještě, nevadí. A opravíme si, Čondýr. Opravte i pluh, jo? Ti to opravím, Pavla. Tyjo, ten fast track stojí hodně na opravu. Kolik? 1493 a ten Čondýr stál 700. Aha, Pavel tady boural. S tím fast trackem jezdil. Aha. Já jsem tě tam někde boural. Jo. Až to opravený, Pavle, můžeš odjet. On je nejrychlejší. Jo. A Skyčeku, ty to ještě musíš opravit, to na tebe to tam nedošáhlo. Počkej, jak se to dělá takhle, jo. Tankujem. Chemicrax jako na tu polňačku a na pole, že nebudeš jezdit klasickým silničním trakem. Ve farmingu jsou agrotraky. Jo, takhle jsi to myslel, jo, okej. Psali se ptáš, sorry. Tak, vrátíme na své místo podrýváky. Jdou otevřít tady ty vrata. Asi ne. Martě, ty jsi neumyl ten? Ty jsi to neumyl? Tak si to jako představuješ? Tak to mou příště. To už je zastavěný. To odfláknu. No právě, to už se nikdy nevytáhne podle mě. Podle mě tady 3 lidi na jednu nebudu. Na tohle, na oru, no. Tak. Jinak, jeď s tím pomalu, jo? Ono se to převrací dost. Jasně, jdu si vzít fast tracka. Mohl si dát na SPZky třeba. Cože? Na nové mapě. To se budu loučit, takže ti za farmaření na nové mapě. Jo, tak jo, tak zajímavě. Tak jsem rád, že jsi tady dorazil. A doufám, že se tady uvidíme zase někdy. Tak no. Ahoj. Myslím, že jsem asi na tom zítku dal závařidej. Takže to zkrátky nahoru. Mám hrát nahoru, jo? Jo, já jsem ho asi nechtěl nedal vůbec jsem. Tak jo. Tak teda ahoj Pavle. Čau. Ahoj. Čau Pavle, čau. Čau. Já už taky půjdu, tak se mějte. Dobře, tak ahoj. Čau. Já ještě počkám, než toto víko dveze. A vezeme to tam úplně dolů, jo? K pětce. Mhm. Jo, k té pětce. Jo. A pozor, je to strašně vratý, já jsem se s tím asi dvakrát převrátil, než jsem dojel z obchodu sem. Aha, no tak to nevím, jestli jsi svěřil teda správnému Fírovi. Tak pozor na zatáčky, no. A takhle to je dobrý to převážet, ne? Jo, je to hustý, že to převezu takhle v tom. A já nemůžeš do toho nasednout? Jo, můžu. Tak do toho nasedni, ať jdeš se mnou. Tak to je dobrý tohle.
Tak na kolo točíš, je zážitková jízda. Ano. Zvednu tu. Co? Vidíš, já jsem to zvednul. A jo. Hlavně nezvedni tu druhou. To mě vypadlo dobře. 13 lajků, wow, to je dneska. Dneska tady je a bylo a bude, teda nebude už, to asi nevím, ale prostě koukám, že první díl tady, tady má úspěch. Pozdravím, jestli někde hodíme hají. Ne, se mnou určitě ne, hele. Možná zabloudíme spíš, protože vůbec nevím, kdo dojedu, tečka. Mm-hmm. Přiš mě navigovat, musí víš, říkat, za 5 metrů odbočte doprava. V dálce takovej ten soubor těch stromů tam? Já jsem to viděl i chvilku výrobnu jednu. Jo, tak tam, jsem. Jo. To už to úplně líbí, když tady jsou ty pola. Yes. Já ale fakt dobře si tu mapu postavil, jakože fakt mega se mi to líbí. Jako máš na to talent. No. To nevím, ale to bude to vypadat líp, až to tam trošku, zkulturníme. To je ústej, to je ten most. A tady ještě jeden takový přeřeklý, teda je to nedobré. Já tady tenhle. Neudělat hají. Je to tam. Jaký jsem zkušený řidič, to jo. Kam je, kde je vyložíme? Asi u těch skladů palet, ne? Ne, vlastně to byl u skleníku ten sklad palet, co? Hele, dal bych to někam do prostředka a budem si přejíždět tam, kde budem potřebovat pak nakládat. Tak třeba tady u tý donatárny. Jo, taky mě to napadlo. Tady před tu donatárnu jsme to možná mohli dát. Jako vedle té vykládací zóny, vidíš tam to místečko? Tak počkej, já vás rozložit. Odpoutám. Jo. Lko a Xko. Jo. A já teda... Jo, aha. Musíš tam sedět. Já pojedu s tím druhým, jo. Možná jakoby až úplně na kraj jsem myslel, že bys to hodil. A takhle to je dobrý, Takhle to nech, Ještě to dám na zem. A co to je? Jsou na elektřinu, ne? Jo. Skoupil na elektřinu. Tak tady fakt musíme ještě tady fakt musíme dát charge. Tak to dej třeba sem, kámo, prostě, že tady bude taková garáž na ně. A tohle, tohle musíme odvízt zase zpátky, nebo kam s tou plošinou vůbec? To je taková jako erární na převozy, tak klidně tady můžeš nechat. Tak já ji tady otočím a nechám ji tady jako vyvedla. Tak. Zatím žádný provoz. Žádná výroba. Jo, takhle myslím, že myslíš auto. Ne. A zatím je to tady ticho před bouří, co? Ticho před výrobou. Ticho před bouřkou pásů a hluku. Tak jo, takže tohle bude pro dnešní stream všechno. Já tady to JCBčko, až ukončím stream, ještě dovezu na farmu. No a strašně moc bych chtěl teda poděkovat Comprendemu za prvý za donate, který dal vlastně na půl roku provozu tady tohohle dediku, taky, který postavil tuhle mapu. No a děkuju taky, že se mnou hrál. Děkuju i Skyčekovi a Pavlovi, že tady se mnou dneska hráli. Děkuju všem, co jste dneska byli v chatu a doufám, že jste si stream užili. Děkuju za 13 lajků a ještě píše GameClax, tak ahoj a ať se na nové farmě a mapě daří. Já si jdu dát večeři, takže dobrou chuť všem, co si jdete dát večeři, já si jdu dát taky večeři. No a uvidíme se teda u nějakého příštího streamu. Zatím ahoj.